Neuděláš nic, kámo. Jsi na hvězdy. Nazdár, kolegové. No nekeci, Radomile. Čau, Ráďo. Hoj, tak já mám tamhle stánek. No lidi, my to víme. Jo. Ale ty to máš stejně nejlepší. Ty se prostě žádných stalkerů bát nemusíš. Ne, já nevím. Já myslím, že ne. Ne? Kolik máš odběratelů? To netuším takhle jako podrobně. Tak ne, tak přibližně. Přibližně si myslím, že 28 619. Jo, tak super. Tak dívej, 28 620, bum ho, tam je to tam. Je fakt, to je, no, to je super, dívej. No to jsem já. Ahoj, jmenuji se Ráďa, je mi 41 a jsem youtuber. Dnes si ukážeme, jak po domácku vyrobit realisticky vypadající hovno. Proč? No abyste mohli vybrankovat nějakého ze svých kamarádů, spolužáků nebo rodičů. A teď si ho pěkně vytvarujeme. Tak, a teď máte vyrobené, realisticky vypadající a velice chutné hovno. To není možný. Ne, ne, že ne. Hele, co ten casting? Všechno dobrý, proběhlo to v pohodě? Jo, v pohodě. Super. No a nebyl tam takový ten bílej gauč kožený? Jak si tam musíš sednout, uvolnit se, odložit si nic? Ne, takový gauč tam nebyl. Jo. Protože kdyby tam byl, tak je to porno, že? Gauč jako to je porno. Ne, je to romantická komedie normálně. Jo, by ses nedělal, že tam ty romantiky nakonec málo, vole. Nech toho, vole. To je zbytečné. Hej. Co dělá? Hej. Ty vole, opatrně. Já teď já se... Vole, co dělá kokot? Nevím. Bacha! Jste v pohodě? Já jsem v klidu. Ty jsi v pohodě? Jo, jsem v klidu. Dobrý, ty jsi v pohodě, OK. Počkej. Pane, haló? Jste v pohodě? Jde se! Stýdek, stýdek! Jdeš tam, jdeš! Viděl jsi tu ženskou tam? Nevidím žádnou ženskou, vole. Tam byla moje ženská. Tvoji, vole, vletěl nám do chladiče do píče, co budeme tady s tím dělat, vole? Uklidni se, kluci, nechci být stříček, síček, ale měli bychom si zít ty vesty ochrany. Kdybychom tě nevezli, tak se to zmiz oči, dělej. Dobrý den, paní Šokijová. Dobrý den. Nazdar. Čau. My jdeme na Moravu točit nevěstu, babičko. Jo? To je hezký. No. Ale tady byste si taky nějakou šikovnou nevěstu našli. No, to co hledám, jak asi ne. Nazdar, Radomile. Jo, já byla ve vašem věku už vdaná, ale teď se všechno odkládá. Lidi žijí na hromádce, neprovdaný. Já nevím. Oni se snad ty svatby bojí. Martinku. Ano, babi. A ty už máš nějakou slečnu. Mám, no. A svatbu plánujete? Ne, to zatím fakt ne. Já bych si tak přála, aby mi náš Šimon přišel představit nějakou hodnou slečnu. To by chtěla každá maminka, paní Šokijová, teda než ji opravdu přivede. Radomile! To je moje babička, co děláš? To vůbec není tvůj typ, přestaň. To nemůžeš vědět. Dobrý den. Dobrý den. Děkuju, tady máte klíče. Prosím vás, vydržte mi tady chvilku, jo. Ne, hned teď. Rychle. Jo, díky. Nějaký problém? Všechno je v pořádku. No, to je dobrý. Poprosím občanku. Děkuju. Ne. Ahoj lidi, jmenuji se Ráďa, je mi 41 a jsem youtuber. Mistře, já jsem váš největší fanoušek. Můžu poprosit o fotku? Prostě vyfot nás. Cože? Poslouchej, zavolej Fradu do kuchyně, že přijela legenda, ať vezme něco nepřivítanou. Neuvěřitelný, živý Radomil Kovář. Já vůbec nevím, co mám říct. Děkuju, děkuju. No já děkuju, to je pro nás velká čest, že jste přijel na hotel k nám. Tohle. Já doufám, že vám bude chutnat. Jo. Já udělám pro to vše. Jo. Chcete něco podepsat? Určitě, určitě, určitě. Už. Radomil Kovář. Kovář, pro vás. Děkuji, děkuji. Dobrý den, pánové, panáčka na přivítanou, nedáte si. Pojďme, pojďme, pojď, koukej, Franc. Je vyfutený. Tak, ráno, kdybyste ho tak, hodně. Hmm? Proč nosí tě okuliare i v noci?
Já nevím. A jako je to ještě daleko. Teď je to tamhle, jak to svítí. Nechápem, proč to nemůžete točit za světla. Protože vy neduchové spějí přece. Tak. Nevím, asi žirafa. Radomile? To jsem já? Já, jak mi moc nikdo nevolá, neznám svoje vyzvání. Nazdár, ty stará vojno! Neří, Radomile. Neří, já nemůžu mluvit. Já jdu do akce. No, běž. Máme zhasnout světla? Zasínám. Super. Jdu dál, jo? Pojď. Jste nevěsta? Proste to. Je tady. Mám strach trochu, Martine. Ticho, buď už. Byla jste zde zavražděná? Nazvíme to na EVP. Jo. Řeknete nám, co chcete? Proč jste tady? Slyšeli jste to? Co? Řekla ano. Jo, fakt? Řekla ano. Ano, slyším vás. Já nejsem Tomáš, já jsem Martin. Ale tu zprávu můžeme předat dál. Co? Co to bylo? Co to bylo? Co kamionáci. Jako mrtví kamionáci? Ne, jako živí kamionáci. Chce schytnout frekvenci. Tak co nám do toho lezete, když my tady mluvíme s paní mrtvou nevěstou? Neří furt. Co je? Co je, Radomile? Pro mě já to tak nemyslel, Ježíš. Co děláš? Stoupila do něj, je z něj médium. Cože? Co děláš? Posílej něj, toč to. Ty prase nechutné. Do prdele, to je neuvěřitelné. Tady to fakt. Už je to lepší, ale... Já to nebudu dělat. Jako já jsem měl včera úplně jiný starosti, protože si někdo zapomněl vzít svůj lapačnu pro klidný spánek, že? Radomile! Nic. Tak já bych si přece točil vaše reakce. Proč bych to jinak dělal?